Dobrý den, Tomáš Jirkovský Relax. Zdraví vás z centra Jakovníka. Ke domečku za mnou nabízíme k pronájmu byt 4+1 a rozloze 112 metrů čtverečních. Dům je komerčně využíván, přízemí už dlouhá léta, sídlí pojišťovna, v prvním patře jsou lékařské ordinace. Náš byt je ve druhém patře a je možné ho využít jak na bydlení, tak třeba na nějakou kancelář či jiné nekomerční prostory. Pojďme se na to podívat. Přes masivní dveře vstupujeme do průjezdu, kde má svý vchod i pojišťovna. A kolem nástěnky se dostaneme ke schodišti. Byt se nachází ve druhém patře, kam je přístup po dřevěných schodech. Za vstupními dveřmi je malá pojezda a další schody vedou dál do bytu. Z malé pojezdy se dostáváme do kuchyně, kde je jídelní kout, lednička, malá spíš a kuchyňská linka se sporákem. Chodbičkou vlevo se dostaneme do největšího pokoje, který je průchozí, a vstupuje se z něj do jedné z ložnic. Na opačnou stranu vcházíme do neprůchozího pokoje, který je také velký, ale v současné době je využíván jako skladiště. Pokoj přímo proti schodišti má krásný výhled na město a vstupuje se z něj na terasu, která patří k bytu. A posledním směrem z podesty se nachází sociální zařízení, se záchodem, s vlastním plynovým kotlem a konečně i s koupelnou, která je velká, s pěknou vanou. Dům se nachází kousek od centra. Jelikož máme čtvrtek, tak náměstí, které je opravdu za rohem, je dnes plné stánků trhovců. Takže v případě zájmu o tento byt můžete volat